Určitě ono, když dostanete gól hned první střídání, nevím, 20. vteřině, to tomu rozhodně nepomůže. Byla tam naše lajna, bereme za to zodpovědnost, co se nesmí stát. Už vůbec ne, když hrajeme venku, už vůbec ne, když hrajeme v Brně. Říkám, no, první třetina rozhodla celkově. On byla kometa hodně jako ve formě, jako že jí to jezdí, bylo to vidět? No, spíš si myslím, že my jsme byli hodně zpomalení. No. V začátku nemyslím si, že úplně kometa. Samozřejmě byli všude rychlejší, byli všude první, akorát my sami jsme si dělali ty chyby v tom obraném pásmu, čím jsme dostávali na koně, ale jak říkám, no, špatný začátek jsme měli a to rozhodlo celý zápas. Měli výborné přeslovky, dělali to tak dobře, nebo se to byli bránili? No, hrajou ty přeslovky fakt dobře, ale my jsme se na to zaměřovali před zápasem. My jsme tam udělali pár individuálních chyb, které jsme se nepohlídali, oni z toho hrali góly, je to zkušený tým. Vejmalka velká překážka, velká nebo vlova? Vejmalka, výborný gólman, no my jsme, řekl bych, že jsme se netlačili moc do brány, tak jak bychom měli ty střely všechny, co jsme mu dali, tak nikdo se nestál před gólmanem. Samozřejmě je to výborný gólman, my jsme to věděli, ale prostě špatný tlak do brány. Je to teď vlastně nějaké vývarování, protože pod novým trenérem to vypadalo dobře, teď teda jednoznačná prohra, tak jak to? No, musíme to hodit hlavně za hlavu teďkon a zítra nový den, zítra musíme potrénovat. Určitě si o tom něco řekneme a už teď se prostě musím připravit na Boleslav a musíme být 100% lepší, než jsme byli dneska. Mě to bylo rozhodnutý jeden zápas, když jste cítili, že se nedá nic dělat. My jsme ještě do třetí třetiny s tím šli, že to můžeme otočit. Zase měli jsme nějaké šance, prostě bohužel to nešlo. Myslím si, že jsme, to jako by si nedá ani říct, jako že už je konec vyloženě, ale říkám, no. Potom, když dostanete na 5-0, tak 8 minut do konce už se těžko otáčí. No, tak vstup špatný. Řekl bych od 4. a 5. kola, i když jsme prohrávali viz Olomouc, Zlín. Myslím si, že jsme, můžu říct, že jsme byli lepším týmem v těch zápasech, ale výsledkově rozhodně ty poslední zápasy se nám podařily až kromě dneska. No. Je to těžké říct, tam těch týmů je víc, myslím, rozhodně Kometa patří mezi jedny těch stop týmů, ale my jsme jim to dneska hodně usnadili. Čem teda třeba zapracovat ještě do té druhé čtvrtiny? Rozhodně to bude dávat víc gólů, celkově nám nepadají moc góly, dneska jeden, na Spartě jeden, i doma, když jsme vyhráli, vždycky to bylo o gól. Musíme zapracovat na té koncovce, tam nám to trošku vázne, už je ta hra se celkově lepší, si myslím, ale prostě je ta koncovka jenom. Dneska možná od toho golu na 4-0 už jste byli vyrovnaný, nebo od druhé třetiny, cítili jste, že už jsme to šlo hrát? Jo, já si myslím, i za stavu, když jsme přišli do druhé třetiny, tak hned těch prvních pár střídání, když jsme na ně vlítli, vlastně 4-4, když jsme tam hráli, myslím si, že jsme jim nepůjčili puk. Bohužel, prostě jak říkám, ta koncovka, no, tam za stavu 3-0, kdybychom dali jednoho góla, možná ten zápas vypadal úplně trošku jinak. No.